Ahoj, zdraví vás Tornak a já bych vás rád přivítal u našeho třetího dílu TechnicPacku na kanále Capitol týmu. Doufám, že jsem to řekl dobře, protože ten start jsem si zkoušel úplně už asi na po desátý, nebo nevím ani na kolikátý, protože jsem si nedokázal vzpomenout, jaký kluci mají kanál, takže za to se vám omlouvám, ale vy to ani nepoznáte. A první novinka, kterou bych vám rád řekl, od minule, co se změnila, je, že jsem zjistil, když se nějakým podíváte přes Furnace nebo přes ty PC, tak vlastně vidíte ty waypointy a když se tak kouknete na chesty, aha, tak ho vidíte houbeles. A hned druhá novinka, které jste si mohli všimnout, je, že tamhle mám novou značku Dolly a tamhle mám druhou značku Skoro Dolly. A je to tím, že jsem za videem, nebo prostě natáčel jsem si to, ale nedám to do videa. Jestli to někomu bude vadit, tak to tam samozřejmě dám v příštím díle, ale těžil jsem si za videem asi hodinu a natěžil jsem si toho docela hodně. Natěžil jsem si skoro dva, no, ne skoro, ale dva staky Iron Ingotů a skoro dva staky Copper Ore a potom nějaký ostatní suroviny. Samozřejmě jsem si z toho vyrobil nějaký krumpáče a tak no, natěžil jsem si to radši napřed, protože doufám, že vám to teda nebude vadit, ale aby jsme teda dnešním dílem už jsem si chtěl udělat něco z toho Technic Packu, tak jsem si radši to předtěžil, aby jsme nemuseli tady lítat. A nebojte se, že jsem vytěžil celý ty doly, samozřejmě jsem vytěžil asi do ani ne půlku si myslím, a ani ne půlku mám objevenou. Takže samozřejmě nám toho hodně ještě zbývá na objevení, takže se můžete na to těšit. A se teďkonc vyspím. Aha. Tak se asi nevyspím. Tak teď se vyspím, jo, super. Tak to by bylo asi, to by vám řekl, co se stalo od minule. A jak jsem říkal, že samozřejmě, jestli to bude někomu vadit, tak to dám do videa, do příštího, do timelapsu. Napište to když tak pod video, takhle dolů, takhle. A samozřejmě to tam potom dám. Tak a teď zase nevím, co mám povídat, protože jsem si samozřejmě nevyspal předtím, než jsem začal natáčet a hned začala noc. Tak zase vám pověděl nějaký vtip, ale vám to určitě nebude líbit, takže vám nic říkat nebudu. Takže se radši napiju. Teď když chvilku pozoruju svoji řeč, tak zjišťuju pomalu, ale jistě, že říkám docela hodněkrát takže, takže na to bych si měl dát pozor. A místo toho slova, který jsem teď chtěl říct, budu radši říkat jiný slovo. Ale musím myslet, jaký slovo budu říkat. A co bychom si v dnešním díle udělali? V dnešním díle, jak už jsem řekl, před pár minutami bychom si udělali něco z Technic Packu. Mám takový den, že bychom si mohli udělat Mecenátor, nebo nevím, jak se tomu říká, potom Iron Furnace, z toho bychom si možná mohli udělat Electronic Furnace, elektronickou pec. A ještě něco bychom si zkusili udělat. Než si nám ještě vyzbyde čas, tak v tom dílu bych si chtěl udělat Query, nebo co to je, to z Buildcraftu, ale to bychom museli najít nějakou poušť a mám takový dojem, že tady nikde žádná poušť není v dohledu. Jinak jak můžete vidět, zase jsem si o trošku snížil viditelnost, ale to jenom z toho důvodu, že se mi to sekalo. Teď se mi to možná i seká míň, doufám teda. Ještě se kouknu na něco. Jo, dobrý. Natáčet, doufám, natáčím. Jestli ne, tak to bude smůla a bude to hodně blbý. A co my si uděláme? My si nejdřív uděláme, respektive zmáčkneme Ičko, a teď nevím, či se to vypínalo, Učkem, Očkem, jo, Očkem. A doufám, že nemám takový to, jo, nemám to načítování, tak super. A já bych si chtěl udělat jako první, co to bylo, i, no počkej, zjistíme se, jak se dělá Electronic Furnace, to je ono. Electric Furnace, jo, to je ono. Ten se dělá z normální, ta se dělá z normální furnace a ta se dělá takhle. Iron, jo, dobrý. Takže si uděláme, vezmeme si raz, dva, tři,
4, tady to se dá sem a tady to se dá tak. Doufám, že takhle to mám dobře. Udělám si ty furnace 2. Takhle, super, tady to můžeme dát sem. A tady to skopu, to taky. A šup do crafting table, hodíme tam tuto, tak doufám, že to dělám dobře. A jinak výhody té Iron Furnace, mám takový dojem, že je rychlejší jak normální Furnace, a to určitě, ale nevím, jestli má nějaký jiný výhody, že se v tom dá smeltit něco jiného nebo dělat, ale vím, že určitě v té Electronic Furnace se dá smeltit i něco jiného, takže ale to si zjistíme až někdy jindy. Někdy jindy, tak. To byl konec věty. Já přemýšlím, kam si to hodím, protože zase, aby to bylo někde, kde bychom měli přívod nějaký elektřiny, nějakýho, kde bychom si mohli udělat nějakou elektrárnu, aby to nebylo daleko, aby jsme nějak ne vpatali si materiál. A já bych to chtěl mít někde tady. A když si to dám sem, já bych si chtěl udělat do příště nějakou tu, jak se tomu říká, není to větrná, solární elektrárna. Chtěl bych si udělat nějaký solární panely a naházet si je sem, někam, ale to jsem si měl připravit předtím, sakra. Dáme si chleba na to. Ještě máme nějaký jídlo? Nemám žádný jídlo, sakra. Doufám, že nám... Ne, tady taky není. Máme tu tuto, jinak to je všechno, bezva. Tak se nakazíme. Není lepší, nic lepšího, než být nakažený. Tak já vůbec nevím, kam to plácneme. Sakra, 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 sakra. Jo, a na to jsem zapomněl, na to budeme potřebovat asi generátor, doufám, že to tak je. A jestli to tak není, tak se praštím do hlavy. Počkat. Tady. G. Ne. Doufám, že to je ono. Doufám, že to je ono a že... A RoE tady se dělá jak? Aha. Bezva, tak počkejte. Re. Nebo dáme jenom ba. Baterie tady. A ta se jo, ta se vyrábí z tinu. A redstoneu a copper cable. Tak doufám, že to je kraftění. To je kraftění, to je kraftění. Rubber. No to potřebujeme potom. Takže samozřejmě copper a rubber. Tak jo. A takže si uděláme rubber. Tam je s vámi nějaký prase, to si zabijeme rovnou, aby jsme měli nějaký jídlo. Pojď sem prasátko, polaskám tě svým krásným mečíkem. Umři, a to se mi nepovedlo, umři, dobrý. Tak, bez toho, máme nějaký maso. Tady už jsme si skopali tu pec, co jsme tu měli. A já jsem zapomněl, už vím, co jsem chtěl udělat. Rubber jsem chtěl udělat. Ale na to potřebuji pec. A všechny pece jsem si odstranil. Nečekaně. Rubber potřebuji potřebovat. Raz, dva, tři. No vlastně žádnou rubber potřebovat nebudu. Jo, vlastně budu. Tak nic, no. Nebo nebudu? Je, teď jsem se úplně... omlouvám se, tady na to se budu koukat hodně často, budu to potřebovat. Ale... Víte co, pokud se vám to nelíbí, tak ať se vám to nelíbí. Tak, teď potřebujeme 6 potřebujeme týrý gumy. Takže... A vím, že z toho, mecenátor se to jmenuje, ne? Mece... Ne. Ma? Macenátor, jo, ne mecenátor, ale macenátor. Ten se vyrábí jak, prosím vás? Z flintu, cobblestoneu, machine bloku a electronic circuit, elektronického obvodu. Jak se vyrábí elektronický obvod? Takhle, super, To je super, takže ty gumy budeme potřebovat asi víc.
Tak asi nic. Tak asi si nechám vypálit celou. A já si to zatím přemýšlím, jak si to tu připravím. Tady to pokračuje nějak dál. Jo, tady to pokračuje. Oh, had. Fuj, ten je hnusný. Ty jsi hnusný, kamaráde. Umři. Umři. Fuj. Nemám rád hady. Tak dejme tomu, že by tady někde byly nějaký ty elektrárny, tak to můžu dát klidně sem. OK. Tak jsme se domluvili, tady budeme mít takovou malou základničku těch věcí. Ještě už nějak, že je na to nějaký wrench nebo něco takového. A to jsem chtěl udělat. Jo. A tím se to všechno dává pryč, protože vím, že kdybyste to odkopali knumpáčem, takže máte nějakou pravděpodobnost, že vám z toho padne machine block. A to my nechceme, takže ne. Už tu máme gumu připravenou. 11. To nám možná bude stačit na to si udělat tu baterku. Ale já potřebuju kopr. Kopr ještě potřebuju. Super. A já vlastně můžu udělat tuto. Tuto. Tak. A tak. Aha, tak to nám asi moc na moc kabelů nevyzbyde, jak na to koukám. Celý dva kabely se nám udělají, super. Ne, vlastně ne, 12. Tak to nic, to lžu, tak pardon. Lžu, kradu malí děti a do pekla si hrabu. To říká náš skvělý pan učitel na angličtinu, ale to vás zjevně vůbec nezajímá. Já jsem to vlastně nechtěl udělat. Ježišmarja. Já jsem to vlastně nechtěl udělat. Takhle. Já jsem hloupej. Já jsem hloupej. Když já jsem chtěl udělat ty elektronické PC, no to je jedno. Tak zatím budeme mít tady ty PC a postupem času si když tak uděláme ty jiný PC. Ale nejdřív bych chtěl udělat ten generátor teda. A ten se zase dělá jak? Pane, prosím, řekněte mi to. Tady generátor. Baterku, refined iron a iron furnace. Jo, a ta baterka vlastně, že jo. Battery, tady. Stinu, redstone a copper cable. Tinu, redstone. Doufám, že mám domí dost redstone. A copper cable. Protože jestli ne, tak mě vomejou. Ale jinak by ještě tady měla být jedna skvělá vychytávka, což se jmenuje, doufám, že to tam furt je. Crafting table 2. Ne. Ne, není to tu. To mě teda docela udivuje, že to tu není. No nic, no. Tak hold asi to tu pán zrušil. Ale automatic crafting table jsme si mohli udělat. To je taky dobrá věcička. To si uděláme zrovna rovnou teď. A jestli mám dobrý informace, což doufám, že mám, tak by to mělo pravděpodobně dělat jakoby přenášet ty nákresy, co my tady máme napsaný, tak by to mělo přenést na ten crafting table. Doufám teda. A na to budu potřebovat 4, ne? Jo, 4. 4 kolečka, jaká si je vemu. Jeden crafting table, i když ten tady máme, ale radši si ho tu necháme. A obestavíme to těma kolečkama, co? Super. A máme automatic crafting table. Ten si plásneme sem. Jo, dobrý. A teď konc, když si vezmeme tady ten nákres. A sakra. Já jsem viděl, že se to nějak dá to. A nebo to je, počkat, já něco zkusím. Jo, dobrý, ono to tam zůstane. Aha. Tak to nic, tak to se omlouvám. Další můj fail, ale omluvte za kvalitu tady toho videa. Bude to spíš takový jakože zkoušecí video, protože se dostávám do toho technique packu. Ale časem ono je těch receptů fakt fůra.
Teď třeba tady mám čtyři hlavní nové recepty, z čehož je dalších, z každého vedou dva další recepty, za což se teda omlouvám, ale nedá se svítit. Takže to bude takový trošku nudnější, ale potom doufám, že se nám to ta hra ulehčí a bude to lepší a lepší. Fúha. A já vůbec nevím, jak dlouho točíme. Jo, dobrý. Ještě je to v pohodě. Doufám, že ještě stihneme něco udělat. Taková trošku nudnější chvilka, ty konc. Mě by zajímalo, co je tady to za mod, jako. Protože tuto, to bych rád odstranil tady z toho módu. Už jsem zapomněl, jak se dělá baterka zase. Vím, že tam byl tin, redstone a copper cable. Vím, jak se dělá copper cable, ale nevím, jak poskládat ty věci do té baterky. Vím, že copper cable je nahoře a ten redstone by mohl být vevnitř a po stranách by byl tin. Nevím, musím se kouknout, počkejte. Pojď sem, zlato, kde jsi? Tady. Takže tin, copper cable a redstone, jej, super. A teď potřebuju baterku. Potom potřebuju, počkejte, generátor, teď budeme dělat ten generátor, doufám teda. Jo, baterku. Ježíš, vara, co to plácem za kraviny. Baterku, furnace a machine block. A machine block uděláme tuto. OK, refined ironu. Teď si vezmeme veškerou gumu, ještě si uděláme pár refined ironu. 8 refined ironu, 7, 8, takhle, počkat znovu. 8 refined ironu si uděláme. Protože nechci vlastně plácat celý všechno to železo na ten refined iron, protože to by bylo jenom mrhání železem a na některé recepty v industrial craftu, vymáčkni se, na některé recepty v industrial craftu nepotřebuji refined iron, takže by to bylo jenom plácání železem. Teď si to doosvětlíme. Tam nám rostou houbičky, super. A docela výživný množství houbiček tu je teda. To tady osvětlíme aspoň trošku, aby se nám tu nezničily ty houbičky. Je, hele, uhlí. Když už jsme tady, víte co. A tady je docela velká žíla, tyho se dívím, že jsem si toho nevšiml, když jsem to těžil. Oh, zásek. Kopity, kopity. Kopitý kop, super. Super, super. A co já jsem chtěl? Já jsem si chtěl zjistit, jak se dělá. Generátor už vím, jak se dělá, ale chtěl jsem macenátor. Ježíš. Nejtra. Macerátor, já to prostě, u mě to je mecenátor a prostě nic jiného to nebude. Ať prostě si říkáte, co chcete, flint. Doufám, že máme dost flintu, když toho gravelu, ahoj zlatíčko, toho gravelu jsem si moc nenatěžil, pojď sem. OK, refined iron, ještě asi budeme potřebovat jeden ten blok. Takže si tam vlásneme další refined iron. Další iron, aby se nám přesmeltil. A jo. Jo, teď on potřebuji jít sem. Tady si potřebuji udělat machine block. Tady potřebuji, aby se mi dosmeltily ty irony. Wow, to je namáhavý. A nebo ještě zjistíme teda, jestli kolik mám flint and steelu. 5 flint and steel. Bude to akorát, nebo jo, bude to akorát vlastně. Ale potřebuji ještě ten jeden refined, jeden ten machine block. Sakra.
Trošku chraptím, omlouvám se. Já si udělám tu normální pec. Tak a... A co ještě uděláme? Jo, s tou pecí, ta pec přijde sem. A sem přijde tuto a máme generátor. Super! Tak, máme generátor. Ten si agent splásne sem. Ještě si máme nějaký copper cable. Tak to si dáme sem. Jak to, že to nejde do toho? To mělo jít do toho. To je hloupý. Tak to zkusíme znovu. A... Jednodušejc. No, ne jednodušejc, ale... Takhle, už to půjde. Ale já chci, aby to šlo do toho... K sakru. Doufám, že to jde do toho. Mělo by to jít. Nebo ne. Je, já potřebuji udělat electronic furnace. Oh, k sakru. Ano. A přesně na tady ty věci... Tady ty failové věci potřebuju wrench. Jestli to dobře říkám. Protože... Halo, ale já chci normální wrench, jo, takhle. Bronz. A bronz vysmeltíme... Co to je, tak? Bronz blend. Jo, a na tady to potřebuju mecenátor. Mhm, ano, chápu. Potom tebe mám. Tady si vycraftíme... To nechci. Tady si vycraftíme... Machine block. Tady si dáme tuto. A... Teď si dáme mecenátor. Ne, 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 ne. Me... Ma... Ne, to je mace. Mace... Macerátor. Já si to nezapamatuju prostě. Jo, na to potřebujeme ještě elektronický sirgus. Ne, he, he. Ach jo, to je craftění dneska. Na to potřebuju refined iron jeden, bezva. A předpokládám, že já nemám ani jeden refined iron, super. Takže, si sem dáme jeden iron. Aby jsme si udělali electronic sirgus, který jsem zase zapomněl, jak se dělá. Dělá se ze dvou redstoneů. Pak se dělá z jednoho refined ironu a... 4, 5, 6 a z 6 copper cable, doufám teda. Jo, doufám. Pojď sem. Tak, mám tě. To je práce, tyjo. Práce hodná génia. Bezva, elektronik cirkus. A tuto hodíme se... Tuto tam nehodíme, tuto hodíme sem. A takhle. Ne. Nezlob. Tak. Takže tady to bude uprostřed, tady to bude dole. Ne. Sakra. Jak se to vyrábí? Jo, ještě potřebuju to. Cobblestone. No jo, by se si určitě všichni plácali do hlavy, že? Jediný, co mi tam chybí, je cobblestone. Ale nebojte se. To má jako jinou barvu, co? Tady... Jo, to je generátor. No, dobře, i člověk, normální člověk se splete. A co potřebuji? Já potřebuji přesmeltit tuto. Takhle, takhle, takhle. Jak to? 3, 4, 5, 6, tak. Jo, a tady když dám sem redstone, tak to taky bude popohánět, nebo ne? Já sem dám radši jeden. Protože ho hodně nemám. A v dohlední době ho ani hodně mít nebudu. Dokud nedostanu to query. OK, tak dnes to nepopohání. První objev. Ani to moc ani nedělá žádný rambajs. A to byl asi jenom tím, že jsem si snížil hlasitost. Protože kdyby si ji zvýšil. Ale ani tak, jestli to nedělá dosáhlasitost. Teda nedělá hluky, ne hlasitost.
Melu kraviny, tyjo. No, dej si facku. Ne, dám si facku. Jsem na to moc hrdý na sebe. Tak, jak dlouho už natáčíme? Už natáčíme docela hodně dlouho, milé dětičky. Takže, pro dnešek bych se s vámi rozloučil. Bohužel je to tak, ale musíte mi odpustit. Někdy to musím ukončit, že jo? Ale pokud se vám video líbilo, ohodnoťte ho prostým lajkem či odběrem kanálu Capital Team či na mém kanále Tornak Play. To je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a uvidíme se v dalším videu. Tyjo, mě přeskakuje hlas videu. Čau, čau.